Já a rozhovory, že jo, tak a to je téma samozřejmě ne na jeden večer, to je na celý týden, takže ve zkratce, obecně vy víte, že těch rozhovorů rozdávám hodně, ale v posledních letech už jsem si stanovil takový strop, že bych jich neměl teda dělat víc než 50 do roka, což mi připadá jako ideální míra k tomu, že člověk může s těma čtenářema těch magazínů nebo těch časopisů nějak pracovat, jo? Že začnu vždycky od ledna, v tom prvním začínám od nějakých zájmů, zálib, pak přidám koníčky, ve čtvrtém už jsem u hobby nebo tak a dál můžu jako jít víc do hloubky, že jo, začneme se bavit o konfliktu v Perském zálivu, že jo, já řeknu, že je to jako víceméně v pořádku, ale něco, že je blbě, že jo, pak jdeme dál, že jo, pak třeba, já nevím, tačneme takhle eutanázii, že jo, takže jako, což já jsem proti tomu, protože si fakt myslím, že život je nádherný, že jo, že i v těchto chvílích, kdy člověk je na tom teda hodně blbě, že se tam ta poezie dá najít, jako ty bublinky, jak to jede tou kapačkou, tak to je vždycky jako, se dá najít, kdo chce, ten si najde, jo, ať nekecají ty, co jsou na tom jako blbě, že to nejde, jako, to je můj názor, no, takže takhle v těch rozhovorech jako si popracovávám, jako před Vánocema, nechám tam zalesknout se nějaký perly, takový, jako že co je nejhezčí, jako já nevím, ten plamen té svíčky, nebo takový, jako ty rozářený dětský tváře, ono je to fakt hezký, no a zároveň se udělají nějaký fotky, že jo, s novinářem přijede fotograf, tak se nafotí něco, já nevím, jak jsem u plotu opřenej takhle, tady něco kvete, prostě, aby to dávalo tak nějak sílu a já nevím, pak když chtějí takový jako u těch závažnějších, to už je třeba v březnu, v květnu, jako ty závažnější, tak tam dělám takový jako, samozřejmě, že je možný udělat takhle třeba jako mimo objekty, jako že člověk vlastně přemýšlí a pak jsou hezký na titulku, teda to jsou věci, které se osvědčily vždycky, že si člověk takhle přehodí sako, jo, a jako otočí se a takhle se otočí na toho fotografa. To je jako, že mě překvapil vlastně na té cestě někam a já jako, tak nějak jako jsem zaskočený. Ne, ono to dělá svý a pak samozřejmě se dají dělat nádherný fotky, jako třeba fakt to vyšly nádherně, to bylo u takový oprejskaný zdi, jako cihlový, jako jo, to se přemluvil sousedku, že to tam jí oťuknem a tam jsem se o to opřel. No, dobrý, no. Ale prostě ty rozhovory mám rád a vlastně mě zaskočilo dotaz loni před Vánocem a právě to bylo silvestrovský, to mělo asi 3 strany nebo co. A co mám vlastně na světě nejradši, jo, a já jsem teď si probíral ten svůj hodnotový žebříček a říkal jsem si, no prachy, jako jsou dobrý, co si budeme nalhávat, že jo, ale jak se zpívá v písničce, štěstí si za ně nekoupíš. Ne, a to je pravda, to je velká pravda, to napsali dobře a on to dobře zpívá teda, jo. A jinak rodina, to je bezvadný, jako když se někam jede na výlet nebo takhle, jako to je fajn, ale samozřejmě vyšlo mi z toho, že prostě ze všeho nejradši mám vážně, ale teďka tuhle zemi, jo, protože tohle je ta země, ze který vyrůstám, jo, vnímám ty kořeny, jak teda tuhle zemi, nad náma je ta naše země a já to prostě miluju, ať už jsou to nějaký bystřiny, kde to takhle zurčí, nebo jako ty zadumaný meandry řek, nebo tak jižní Čechy, země zadumaná, to jsou fantastické věci, jo, a prostě vlastně jsem tady strašně rád a rád se sem vracím třeba v zahraničí, když mám nějaký úspěšný tam pobyty, tak se sem vracím rád a vlastně jediný, co mě mrzí, i vládu, jakž takž beru, jako dělají jen svou práci, já rozeznávám politiku jen dobrou nebo špatnou, prostě takhle já to neškatulkuju nějak podrobněji, ale prostě jediný, co mi vadí, že se chová naše vláda tak macešsky k poezii, jo, a protože myslím, že poezie to je taková pokladnice a říkal jsem si, jaký recept na to, tak jsem si říkal, že by měl každý začít a jak jsme tady všichni sám od sebe, jo, a tak jsem sedl a sám od sebe jsem napsal takovou básničku, jo, ona je inspirovaná vlastně trošku tím militarismem, ale pak se to zvrhává taky do romantiky, takže jmenuje se to Voják a bodák. Asi ho tady zapomněli, řekli jen buď ostražit a bdělí, pak už jen adieu a voják tedy tady je. V lese, na takovém zbytečném místě, kde nepřítel se zcela jistě neobjeví, hlídá teď voják s stále štíhlejšími střevy. Už došla čokoláda, už beznaděj se vkrádá, přesto však dál smělý vojín střeží tu svůj stín a svaly nohou dvou nudnou službou tuhnou v cín. A pak i v ocel. Však právě když voják připadá si spíš jak poslední osel, v křoví opodál šust. Zlámané větve prásk, dyšného dechu síp.
Stuch voják v sloup, sapiku pažbu čap. Stuch snad i v řiti roub, z čela pod dolů kapy kap. Teď za vlast, za víru, za člověka i za vlastu, co doma na mír čeká. Teď. 2 dávky děse letí do křoví, proč 3. zasekla se, Bůh to ví. To, aby voják, bodák sevřel v pěsti a u křoví byl skoky 6. To, aby nepřítele dobil celé, neb on tam v listoví se ještě mele. Což nemá dost ten dole vlastně nikdy nepozvaný host. Skok 7, jak z zlé vědmy věštby osudným se stal. Pařezu bok, s Kanadou vojákovou nešťastnou si schůzku dal a padá, voják padá a v ruce jeho sevřena jest nejstrašnější zrada. A už, jak máslem nůž, vojákem bodák proniká, skrz muže kůži k už zúženým střevům zastrašného řevu, skrz brzlí k ledvinám, už nestihne je kolika, pak dojde i k průniku žlučníku a skrz vřet vpřed stále dál a z vojáka jenž tu stál již spíš, jen na bodáku špíz. A život z krví uniká, jak voják chtěl by spatřit protivníka. Pohledem kalným již jak podzimní nebe pohlédne voják kolem sebe. Ne, což jeho nepřítelem je jen jelen. 2 dávkami střelen leží tu 12terák, zatímco voják cítí kterak, bodák mu právě zasáh 12terník. V oči si hledí, klidni náhle v mechu a z 4 nozder k nebi stoupá 4 chladnoucích již sloupků dechu. Ticho, klid a jednou snad i mír tu všude bude, musí být. 2 koster pak najde houbařtu a bodák až na baštu svou smaženou tu bude sbírat bedly. 2 koster tvorů nevinných, co šílenství a válka dohromady svedly.